Čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska bych vám chtěl ukázat svoje úplně nový kolo, který jsem postavil před pár dny. Je tam docela hodně novinek, hodně zajímavých věcí, o kterých bych chtěl mluvit, takže jdeme rovnou na to. Původně jsem chtěl udělat takový klasický video ze stavby toho kola, ale vzhledem k tomu, že na tomhle kole mám fakt hodně novinek a hodně věcí, které jsem musel nějakým způsobem vychytat, tak jsem si radši dal na čas. Při té stavbě jsem se nechtěl ničím rozptylovat, ale myslím, že to stálo za to a pojďme rovnou povídat o nějakých věcech, které na tom kole jsou zajímavé. Nejdůležitější součástí kola je samozřejmě rám a já už 10. rokem jezdím za značku Rose Bikes, což je naprosto neuvěřitelný. Tenhle sem pevňák se jmenuje The Bruce. Ten rám je v podstatě identický s těma rámama, na kterých jsem jezdil v posledních 2 až 3 letech. Jsou tam nějaký decentní novinky, co se týče trubek, ale jako vizuálně to kolo je v podstatě stejný. Tenhle sem rám se dělá ve 2 velikostech, M-ko a L-ko. Já jezdím na tom větším, takže na L-ku. A co se týče barvy, tak kolo se prodává taky ve 2 barvách a jedna je modrá, druhá je tahle ta zelená, konkrétně se jmenuje Midnight Green a musím říct, že mě se fakt moc líbí, nejsem úplně velký fanoušek zelený barvy, ale tahle ta tmavá, matná si myslím, že vypadá naprosto perfektně. Je docela velkou novinkou pro mě v letošním roce je to, že jsem začal jezdit za komponenty značky Fun a tady na tom kole mám mimo jiného taky celý kokpit od Fanu, to znamená představec, řidítka a gripy. Pojďme se na to podívat trošku zblízka, protože je to docela taky zajímavá věc. Takže pojďme se podívat teda na tu kombinaci představec, řidítka. Tenhle ten představec je teda Fan, jmenuje se Crossfire a je 35 mm dlouhý. Je to rozdíl oproti tomu, co jsem jezdil předtím. Předtím jsem jezdil 40. A ten rozdíl je docela znatelný. A k tomu mám řidítka, který se jmenou Kingpin. A zajímavost je ta, že mají průměr 35 mm, to znamená už ten nový rozměr jsou širší a musím říct, že je docela hodně znát tu hosti řidítek a v té šedivé barvě, navíc tou zelenou, si myslím, že to docela dobře spolu sedí. A poslední věcí na tom kokpitu jsou gripy. Tyhle se jmenují Hilt, jsou samozřejmě taky od Fanu a docela zajímavé je to, že má jenom jednu objímku vevnitř a vlastně tady na konci je gumová koncovka, takže nemají tu tvrdou koncovku, což docela na freestyle, na různý bar spiny a na triky je docela dobrý. Takže tohle je moje nový kombo, tenhle sem kokpit a je to fakt zajímavý na tom jezdit, super tuhý a mám z toho radost. Pojďme dál. Další věc, kterou bych vám chtěl ukázat, je taková specialita, kterou na kole mám. A je to ten hydraulický twister. Já už jsem ho kdysi před lety jezdil, ale tohle je nový model od Trickstaffu. Dřív jsem s tím mýval trošku problémy, ale vlastně ten důvod, proč jsem se k tomu vrátil, byl ten, že jsem si všiml, že hodně jezdců to začalo jezdit a vlastně ty reference na to byly skvělý od všech. Takže jsem se rozhodl to znovu vyzkoušet a musím říct, že ty první pocity jsou fakt dobrý, ta brzda funguje dobře, je tvrdá a navíc se to docela dobře točí. Jo, takže ten posun toho Trixru je určitě znatelný a těším se na to, že to pořádně vyzkouším. Jak říkám, ty první dojmy jsou rozhodně velmi kladný. Takže další novinkou, kterou mám na tomhle tom kole oproti tomu předchozímu, je vidlice. Je to zase RST, u kterých dál zůstávám. S těma mimochodem už jsem snad od roku 2006, takže další z dlouholetých sponzorů. Každopádně předtím jsem na dirťáku jezdil model, který se jmenoval Space. Ten základní rozdíl byl ten, že na té Spacece jsou 36 nohy, to znamená 36 mm průměr těch vnitřních nohou. Tahle vidlice se jmenuje RST Slope
ten název trošku napovídá to, že je to vidlice, která by měla být designovaná opravdu na to slopestyleový použití. Ta má teda 34 nohy, takže trošku uší. Ta vidlice je docela výrazně lehčí, používá 15 osu vepředu, ta Spacka používala 20. Zatím jsem na tom kole jezdil asi jednou, takže to nastavení ještě musím vychytávat, ale musím říct, že ta tuhost je suprová, i přesto, že ta váha je výrazně nižší. A jsem zvědavý na to, jak se tahle vidlice bude chovat při nějakým dlouhodobějším testování. Pojďme se podívat na kola. Kola jezdím Alex Rims, už myslím třetí sezónu. Mám rozdílný šířky rávků. Přední ráfek je Volar 2.7, zadní Volar 3.0. A už ty názvy napovídají, že je tam teda rozdílná šířka vepředu 27 mm a vzadu ještě o něco pevnějších 30 mm. Jinak jsou to samozřejmě 26, teď mi někdo psal vzkaz na Instagramu, jestli to náhodou nejsou 29, tak samozřejmě na dirťáku vždycky 26. Co se týče plášťů, tak jak víte, jezdím Micheliny. Tyhle ty se jmenují Wild Racer a letos by měl být čistě slopestylový model, který bude vycházet z těch plášťů, takže na to se určitě můžete těšit. Když jsem vlastně stavil tohle kolo, tak vzhledem k tomu, že je tam hodně novinek a ten setup je opravdu dost odlišný od toho, co jsem jezdil předtím, tak jsem chtěl vyzkoušet ještě další nové věci. A jednou z těch bylo, že jsem vyzkoušel duše Tubulito. Já jsem nikdy nebyl úplný honič gramů, že bych opravdu se hnal za tím, aby to kolo bylo co nejlehčí. Ale tady s těma dušema to ušetřilo zhruba 300 gramů dohromady. A je to fakt docela znát. Zatím jsem na tom jezdil asi jednou nebo dvakrát, takže nedokážu úplně říct ten rozdíl, ale ten první dojem je docela dobrý a je to zajímavý. Takže to je taky jedna z takových novinek, kterou mám na kole. Uvidíme, jestli to tam zůstane, nebo jestli se vrátím k té klasice. Tak teď k pohonu a šlapání. Takovou klasikou, kterou už vozím dlouhý léta, jsou kliky Shimano Saint. Podle mě jedny z vůbec nejtuších klik na trhu, takže ty mám rád. Protože jsem začal jezdit za Fun, tak samozřejmě mám i pedály od Funu. Tenhle model se jmenuje Python a na dirťáka jsem si ho vybral, protože jsou to vlastně nejnižší pedály, který vůbec nabízejí. A na dirťáku mám opravdu rád mít tu váhu a to těžiště co nejníž a i těch pár milimetrů udělá rozdíl, takže na dirťáku vždycky nízký pedály, to mám fakt rád. Další věc od Fanu, taky převodník 34 zubů. A já vozím teďka převod 34 vepředu a 14 vzadu, takže to pro ty, který by to zajímalo. Je to relativně těžký převod, ale když potom se jezdí na velkých slopestyleových tratích, kde ty rychlosti jsou vysoké, tak člověk opravdu si dokáže zašlapat i mezi skokama, má to nějaký význam, dokáže ho to třeba ještě rozjet. Tak to si myslím, že už je v podstatě všechno z těch důležitých věcí, který na tomhle tom kole jsou. V popisku pod videem vám nechám kompletní seznam všech komponentů, které na tom kole jsou. Určitě, jestli vás něco zajímá, jestli máte nějaké dotazy, co se týče nastavení, možná nějakých těch konkrétních komponentů, tak lidi mi napište do komentářů a budu se snažit vám odpovědět. Každopádně, myslím, že to říkám skoro vždycky, ale tohle je asi nejlepší kolo, který jsem zatím kdy měl. Tak jo, to už je z tohohle videa všechno. Doufám, že se vám to líbilo a taky se budu těšit, že se snad uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus. Nazdar.